Myslíte si, že rozumíte světu městské hromadné dopravy? Víte, jaká doopravdy je? Nebo pamatujete jen to, co už dávno neplatí? Proto se chceme zeptat známých osobností, patriotů v jejich městech. Říkají, že mají rádi městskou hromadnou dopravu, ale ví o ní opravdu dost? Co si myslí o městské hromadné dopravě a co je skutečně pravda? A kdo zná celou pravdu? Věřte, nevěřte v městské hromadné dopravě. Jsem Natálie Otáhalová, jsem tanečnice, jsem herečka, zpěvačka moc nejsem, to mi moc nejde, to jsem asi já. No, taky choreografka. No, taky choreografka. Pro mě na prvním místě je auto, ale je to samozřejmě hlavně kvůli práci a kvůli všem věcem, který v tom autě máme. Dvojka určitě bude tramvaj, jako trojka autobusy. Praha je pro mě nádherný město, jsem rozená Pražačka. A když si řeknu nějaký symbol Prahy, tak já strašně ráda chodím na Vyšehrad, takže pro mě je to prostě Vyšehrad. Hele, to záleží, někdo jede do práce, že jo, pro ně je to pohodlnější, že jo. Auto je rychlejší. Třeba někam dojet z bodu A do bodu B okamžitě, hned, rychle. Já myslím, že hlavní důvod je flexibilita, pokud člověk pomíná, že někteří lidé se možná chtějí předvést, že mají pěkné auto. Časová flexibilita. MHD může mít pevné jízdní řády a trasování, což může omezovat schopnost lidí pohybovat se podle svých vlastních časových plánů. Myslím, že to je zkrátka komfort jako lidí si říct, kdy přesně pojedu a ne čekat na ten interval například jako těch tramvají. Člověk je odkázaný na jinýho pána, zkrátka. Jinýho pána. No jakože na jinýho, jako, že není sám svým pánem, takhle jsem to myslela. Frekvence a pohodlnost. Některé linky MHD mohou mít nízkou frekvenci, což může způsobovat čekání na spojení. Co je asi problém tady v Budějcích, je hodně lidí zaměstnaných na ty periferii, že jo? A tam už samozřejmě asi ta MHD nedosáhne, takže samozřejmě vím, že ty rodiny potřebují často dvě auta, že jo? Mají děti, vozí je do školy, rodiče jezdí do zaměstnání. Vlastně často nechápu, když jedu tou tramvají, jedu a všechny předjíždím, že ty lidi baví v tom autě sedět v těch frontách, většině řešit parkování a vlastně všude být daleko později než tím MHDčkem. Někteří lidé preferují cestování vlastním automobilem, protože jim poskytuje větší komfort, soukromí a možnost přepravit větší množství zavazadel. Na druhou stranu si myslím, že to je otázka rovnováhy, kdy automobilová doprava ve městech bude a parkování a všechno s tím související bude natolik komplikované, že lidi budou postupně přecházet na hromadnou dopravu. Já po té Praze potřebuju udělat 5-6 schůzek, něco někomu předat, něco třeba vyzvednout, potřebuju se podívat tamhle do toho obchodu a potom tamhle. A když je toho víc, tak ta kombinace s tím autem je jako vlastně fakt pohodlnější, jo. Pokud člověk se potřebuje dostat jenom do práce z bodu A do bodu B, tak je hromadná doprava vynikající. Pokud má člověk těch bodů 5 nebo 10 a ne vždycky je spojení ideální, tak pak šáhnou po autu. V autě je dobrý, že si pustíš hudbu a klimatizaci a opravdu tě tam nikdo neruší, čistě teoreticky, ale fakt bych řekl, že už se to možná láme a že to může být půl na půl, že opravdu jako často parkování problém, ono je to taky drahý, že jo, to parkování. Pohodlnost a přímá dostupnost také mohou hrát roli v tom, jestli lidé volí MHD nebo jiné prostředky. Plno lidí prostě jezdí tím MHDčkem, protože říkám, nemají kde zaparkovat, je to pohodlnější, je to levnější. Taky tady máme zácpy odpoledne kolem 3/4, tak to město je taky ucpaný, protože těch aut pořád jezdí hodně. Obecně v menších městech se lidé více přepravují po městě auty, protože to v porovnání s MHD vychází rychleji. Není takový problém zaparkovat jako ve velkých městech a intervaly spojů nejsou tak časté. Typickým příkladem je Mladá Boleslav, kde MHD funguje zejména pro přepravu zaměstnanců do a z velkého výrobního závodu. Městskou hromadnou dopravou lidé nejvíc cestují ve větších městech. Typicky v Praze je cesta metrem velmi často prokazatelně rychlejší než jízda autem. Velká města mají hustě pokrytou síť linek MHD a spoje jsou častější. Ve městech, kde je dobře nastavený systém preference vozidel MHD a kde fungují tzv. Bus pruhy, je MHD oproti autům jednoznačně ve výhodě.
V centrech větších měst není také jednoduché zaparkovat. A i to je důvod, proč jet raději městskou hromadnou dopravou. Podíl cestujících zvyšují sezóně i turisté, kteří se po městě také většinou přepravují veřejnou dopravou. V České republice zatím nikde vedení města nepřistoupilo k tak zásadnímu kroku, jako je zakázaný nebo spoplatněný vjezd automobilů do centra města. Taková opatření zásadně zvýhodní MHD. Jak to ale funguje v jiných evropských městech? Paříž plánuje zakázat osobním autům cestování po centru města až v roce 2024. V roce 2019 totéž udělalo norské Oslo a dokonce už v roce 1997 totéž učinil belgický Gent. V Berlíně chtějí vytvořit největší městskou zónu bez aut na světě. Průmyslový Birmingham chce své hlavní dopravní tepny postupně přebudovat na zelené plochy. Miláno, město s jednou z nejvyšších koncentrací znečištění, zavádí přísnější rychlostní limity a omezuje celkovou plochu silnic. V centru Amsterdamu zužují dopravní pruhy, aby od jízdy autem odradili každého, kdo tudy jet nemusí.